Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Martin Konvička. Pane docente, já vás tady vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer, přeji všem. Tak já bych, asi když jsme se už poslední, když jsme se tady bavili, tak jsme se bavili o tom koronaviru. Ten koronavir to je alfa a omega současné teda novinařiny a vzdělovacích prostředků. Kdyby se dostane později k dalším tématům, ale jak vy se díváte, pane docente, na ta opatření, která udělala vláda a na problémy, které tím lidem vznikly? Těm problémům se potom můžeme později dostat. Tak, děkuju za tuhle otázku. Pane redaktore a vážení posluchači, kdo si vzpomenete nebo najdete v archívech moje postoje, tak zjistíte, že jsem, když se ještě strašně málo vědělo někdy na začátku února tohoto roku, to znamená, pardon, loňského roku, to znamená, je to více než 365 dní, nějakých 375 dní to bude teď, přesně tady na tomhle tom svobodném rádiu varoval, že to není nejspíš legrace a že nás čekají velké změny. Tehdy jsem samozřejmě nevěděl, co se všechno bude dít, jak se to bude vyvíjet, nevěděl to nikdo, jo? I v Číně ještě tápali vlastně, že? Ale zatímco tehdy byla tendence to zlehčovat, tak jsem předtím, zejména na základě opravdu konzultací s kolegy z takových těch biomedicínských oborů od nás z Akademie věd, varoval. Tak se dělo ledacos a v podstatě od září tohoto roku se chytám za hlavu. Loňského roku opět, ale prostě od toho září, které bylo. A to proto, že se nám ta epidemie vrátila po té, co i Česká republika a další, řekněme, středoevropské země solidně zvládly potlačit nebo utlumit a vrátila se nám jenom naší vinou. Ale naší to není teď obvinování vás, nebo sebe, nebo pana redaktora tady. Je to obvinování naprosto zločinných kroků jak vlády, tak parlamentní opozice, tak značné části, řekněme, politicko-kulturních elit. A nechci to teď rozebírat krok po kroku, těch rozebírání a obviňování ještě bude mnoho, ale v zásadě vláda dala přednost, řekněme, tehdy volbám říjnovým, ale obecně zachování toho systému politicko-ekonomického za každou cenu, což sebou samozřejmě neslo popírání té situace, zlehčování té situace a jakési pasivní čekání na Godota, že to třeba nějak dobře dopadne, že se třeba z něco stane. A opak jsme měli série, já ani vlastně už nevím, kolik jich bylo, ale řekněme malých lockdownů od října do ledna, že? S nějakým rozvolněním na Vánoce. Ano, ano. Ta rozvolnění byla vždy velmi populistická a velmi hloupá a vedla nás jenom do horší situace. Já myslím, že jedním z kořenů toho, co se dělo, bylo v podstatě takové nějaké usnesení se národa nebo dospění k názoru, že to není až taková hrůza, že se umírají jenom starci, jenom 1%, zdravotnictví to zvládá, že jo, 1% to nic není, dětem se nic nestane, tak je můžeme pustit do škol a podobně, všichni si to pamatujeme. Jenže všechny tyhle ty úvahy zapomínaly na jednu věc a já se na to taky často zapomínal, to nechci si tady nějak povyšovat nad nikoho. A sice, že virus je živý tvor, že jo, a ten živý tvor se vyvíjí a vyvíjí se podle toho, jakou má, abych tak řekl úplně zjednodušeně, nabídku potravy, jaké podmínky mu připravíme. A všimněte si, že se objevila mutace britská, mutace jihoafrická, teď se bojíme mutace brazilské, mluví se o mutaci dokonce středoevropské a ty se vždy objevily v zemích, které tu situaci podcenily. Protože Británii, to si možná už dneska nepamatujeme, měli na jaře, než se dostal na jípku premiér Johnson, v zásadě politiku promoříme se a obětujeme, ochráníme starce a bude to dobrý. Ono to nedopadlo, protože jim skolaboval zdravotní systém. To se stalo v Británii na jaře. A další země museli tu chybu zase opakovat. Že jo? A co je to největší neštěstí, že ten virus, když teda ty společnosti chránili ty staříčké lidi, tak hold se adaptoval na mladší lidi. A další věc, nepočítalo se s jednou věcí. Celá ta debata se vedla, vzpomeňte si, poslední půl rok o smrtnosti a nemocnicích, jo? Aby jsme neumřeli, aby se nám nepřečerpaly ty nemocnice.
Úplně se zapomnělo, že nemoc každá, nejenom tahletá, ale i obyčejná angína, dělá jiné věci než smrtnost. Že jo? Dělá nepříjemné stavy, dělá následky, dělá bolest, etc. A najednou se tady začíná mluvit o následcích, o dlouhodobých chronických problémech, které ti lidi mají, o tom, že ti lidi jsou slabí, že slabí tak, že třeba nejsou schopni nastoupit do práce měsíce po prodělání, a o tom, že se objevují dokonce i fatální příznaky u dětí, které to před několika týdny či měsíci prodělali. Což je naprosta tragédie, téměř biblických rozměrů, protože je to takový trest za to, že jsme obětovali, nebo že jsme neváhali prostě obětovat ty lidi nejstarší. On to tak, pak když je nějaký Bůh, tak to takhle dělá, že za rouhání se, že z porouhání přichází trest. Ale to, co tady reálně, vy jste se ptal na ty současné opatření, a to je samozřejmě zásadní věc. A zásadní, abych tak řekl, neštěstím, zásadním neštěstím naší vlády, ale i takzvané demokratické opozice, což jsou takový ti, taková ta zločinná uskupení jako ODS, STAN, Piráti, já nevím, kdo tam všechno ještě patří, Lidovci, že jo. Tak základní chybou, nebo spíše než chybou, základním zločinem tady těchhle z těch uskupení je, že se takzvaně snaží chránit ekonomiku. A dělají to tím způsobem, všimněte si, že jsou schopni přiškrtit prakticky cokoliv a ještě více, jenom ne výrobní závody, tak. Protože se bojí, že jo, penále, a bojí se nějakých hospodářských ztrát a podobně. A máme to tady od září, pořád ten týž model, ten týž problém. A přitom je zcela zjevné, že výrobní závod neznamená jenom toho dělníka u toho stroje, protože tam třeba se ten dělník ochrání, že jo, je tam sám, má tam rozestupy, je tam nějaké větrání a nějaké testy může mít a podobně. Ale to opravdové neštěstí je, že výrobní závod nebo běžící výroba znamená cesty do práce, cesty z práce, setkávání těch lidí. A podle mého soudu, a to asi v tom nebude sporu s posluchači, je tam i veliký psychologický problém, daný zhruba tím, si říká člověk. Tak mě ta vláda teď už degradovala na úplného biorobota. Prostě v 6 hodin k pásu, ve 3 hodiny domů, možná nakoupit, možná k lékaři, a nic víc mi ten život vlastně nedává. A to je naprosté neštěstí, protože, co si budem povídat, už staří římští císařové věděli, že lid potřebuje chleb a hry. Každý schopný podnikatel, politik, státník, starosta věděl, že lidi potřebují, co světem stojí. Jo? Věděl, že lidi potřebují poutě, oslavy, festivaly, kulturu, sport a podobně. A tady ta naše vláda vlastně tohle všechno osekává, ale neosekává ten hlavní zdroj té infekce. Přesně a lidé, nebo přenosu té infekce. A občané, a nelze se jim divit, reagují tak, že ty zákazy ošvejkovávají, někdy až demonstrativně. To byl ten hodně medializovaný případ sjezdovek. Jo? Všimněte si, že na jaře, když jsme vládě věřili, tak jsme byli schopni chodit do přírody téměř ve velkém. Byl jsem tehdy také v přírodě pořád, že jo? A člověk viděl lidi na turistických stezkách, na kolem památek, které byly třeba zavřený, že jo? Ale lidi tam byli, že? U vody, v lesích, na cyklostezkách. A dá se říct, že byly sice prostě zavřený hospody, ale lidi měli výlety, lidi měli v malých rodinných skupinkách nebo skupinkách, co spolu třeba bydlí, jo, takže tam už je to potom jasný, měli sport a podobně. A tohle všechno dělali na tom jaře lidi ukázněně. To prostě bylo vidět na kterémkoliv turistickém cíli, že lidi se chovají velmi korektně, správně a předpisově. V té zimě tahle ta, řekněme, sebekázeň se rozpadla, protože lidi přestali pokládat za problém epidemii a začali pokládat za problém vládu, že jo. A proti vládě se bojuje tím, že se prostě sejdeme v nějaké načerno otevřené hospodě, nebo že načerno otevřeme lyžařský vlek a tyhle ty věci začneme dělat, horskou chatu a tak dál. A takže tyhle ty všechny kontakty nebo záležitosti samozřejmě zhoršovaly situaci. Ale když tady bylo to tabu toho průmyslu, tak nezbývalo, než se ty kontakty další, až máme v podstatě zákaz vycházení.
A co to bude znamenat? Tak nejdřív epidemiologicky, nebo řekněme z hlediska toho viru. Epidemiologicky to, pane redaktore, podle mě situaci mírně zlepší, jo? Protože přece jenom, co si budem povídat, každé přerušení kontaktu ju trošku zlepší. Takže nedojde k zásadnímu obratu k lepšímu ani k horšímu, situace se mírně zlepší. Což, pozor, ale ne tak, aby se dalo mluvit o vítězství a lidi se ještě víc naštvou. Což povede v druhém kroku k tomu, že se zvedne ještě šílenější vlna hlasů, které budou říkat, lockdowny nic neřeší, není to k ničemu. Všimněte si, kdo už to říká, kdo už to teď říká. Milí přátelé, to nejsou lidi, kteří to myslí dobře s prostým dělníkem, zemědělcem, učitelem z mateřské školy a podobně. To je exministr Dlouhý, že jo, předseda hospodářské komory, to je NERV, takový ti naprostí magoři. V zásadě to jsou momentálně hlasy zastupující to, čemu se marxisticky říkalo velkokapitál. Hmm. Dneska by se řeklo velké korporace, velké banky. A podobně. Ano, ano, ano. Jo? A ti říkají vlastně, že to nic neznamená a nic neřeší a tak dále. A proto ty tři týdny opravdu nic nevyřeší. Jo? Zlepší se to trochu. Trochu. Nešťastná vláda bude chtít pokračovat v tom lockdownu, protože řeknou, podívejte se, ono se to o tolik a tolik nějakých procentních bodů zlepšilo, tak pojďme v tom pokračovat. A naprosto legitimní názor, jak zhora z těch bank, tak zdola od těch prostě lidí, kteří nemůžou ani za babičkou do sousedního okresu, bude říkat, za babičkou, víte co myslím, za kamarádem, jo? Tak naprosto ten hlas bude říkat, je to k ničemu. A přitom to základní, tu alfu a omegu, to, kdy by, řekněme, ta karanténa fungovala, to znamená fakt zavření neesenciálních výrob. To tady bylo navrženo dokonce i socialisty, dokonce i odbory, ale bylo to snad ve vládě přehlasováno o dva hlasy. A to prostě není, jo, a teď známe ty argumenty, že bychom měli strašně ekonomické ztráty a podobně. Tady je, ono je to, víte, sporné. Nějaké ztráty by určitě byly, ale ty ztráty už jsou obrovské teď, ty ztráty se prostě kumulují a je to takové, jestli si necháte vytrhnout zkažený zub a pak třeba udělat protézu, anebo to budete nějak pitlíkovat na brufenu a na paralenu a umrtvovat a přetrpovat a nakonec to skončí zánětem o kostice, na kterou už vám nikdo tu protézu potom neudělá. Jo? V téhle jsme zhruba situaci. Do toho je třeba si uvědomit, že elitní špičky společnosti jsou do jednoho vakcinovány. Jo? Tady jsme slyšeli, že jenom zdravotníci, jenom staří lidi a tak, ale pak se nechávali vakcinovat dokonce na kamery všichni ti ministři se zdůvodněním, že to dělají, aby dali lidem odvahu, aby vlastně ukázali, jak jsou stateční, jak se toho nebojí. Jenže co si budeme povídat, kdyby tady nebyla antivaxerská propaganda často nesmyslná, jo, že prostě všichni umřem, vypadají nám vlasy a z něho koule, tak by v zásadě nebylo nutné, aby premiér se vakcinoval jako první snad. A je to taková prostě situace, jako by kapitán lodi šel první do člunu, protože když on tam nevleze, tak se zbytek výpravy bude bát, že se ten člun potopí. Ale tady se prostě hraje s obyčejnými lidmi, s pracujícími lidmi, jak bych tak řekl, s nižšími třídami, neskutečně hnusná kulišárna, kdy se elity navakcinují, že jo? Navakcinují ty své služebné profese, to teď není míněno ve zlém, ale prostě míním tím státní správu, policii, vojáky, samozřejmě zdravotníky, hasiče a tyhle ty lidi. A pak budou říkat, že je vakcín málo a prostě choďte do té kolbenky a hlavně nechoďte na to hřiště. Jo. A to samozřejmě na druhé straně strašlivě přihrává té takzvaně demokratické opozici, která je jednak spojená, řekněme, s velkokapitálem a jednak má také přístup k vakcínám a podobně, co si budeme povídat. Slyšeli jsme, že jo, tady skandál, jakého si toho miliardáře sehnala, mám ano, pocit. Ano, sehnal. Který se nechal prásknout vakcínu pod kulišáckou záminkou, že je vlastně taky zdravotník, nebo jak se to vymlouvalo potom. Ale uvědomte si, že to je zároveň člověk, který v Praze lobuje za to, aby se Stromovka přejmenovala na Park Václava Havla. Jo? A vztah k Václavovi Havlovi může být prostě pěkně různý, ale
A samozřejmě nevíme, jak by se choval v této situaci a už je to od jeho smrti mnoho let, ale myslím, že takové křivé příznivce si nezaslouží ani jeho památka. Jo? Takhle bych to řekl. A takže takové jsme teď situaci a kromě, řekněme, smutného obrázku té proevropské opozice, jak jim někdy říkám, je tady z mého pohledu smutný obrázek té patriotické opozice, kde někteří její představitelé se dokonce stavěli do čela toho antirouškového hnutí, že už v době, kdy bylo naprosto zjevné, že se řítíme do velkého neštěstí, a už v době, kdy řekněme, lidi potřebovali, nebo lidi by ocenili nějaké rozumné vedení. Všimněte si, že tady teď z celého politického spektra, není snad jediná síla, která by byla v tom přístupu k té pandemii, nechci říct čistá, nechci říct čestná, ale alespoň řekněme vnitřně konzistentní. Jo? Že byste mohli tomu člověku věřit, že říká nějaký plán v červnu a říká něco podobného v září a neotáčí a nepodráží. Já tady nikoho takového opravdu nevidím. A včera jsme měli recital u konkurence s Petrem Hamplem na Svobodném vysílači a Petra ocituju, byť si myslím to samé, tak přiznám mu autorství. V zásadě on tam říkal, že kdyby Tomio Okamura zastával vyváženě státnický postoj a nenaletěl různým křiklounům z demonstrací a podobně, tak by dneska útočil na 25% a mohli bychom přemýšlet o premiéru, o Kamurovi nebo o vládě, ano, o SPD. Nyní je situace víceméně taková, že můžeme přemýšlet o vládě Ivan Bartoš, Babiš nebo Bartoš Fiala nebo něčem takovém. Ono se to samozřejmě změní. Ale ti nešťastní piráti, kteří nejsou žádní sympatiáci, žádní lumeni, nic takového, tak ti alespoň dokázali, jako jediná strana, v důležitých chvílích mlčet. Což já osobně pokládám za zbabilost, za vyhýbavost a tak, ale lidi teď je vnímají jako ty, kteří aspoň nedělají ty úplně nejšílenější podrazy a chyby, byť oni je dělali taky. No, takže v takové jsme teď situaci. A protože tuším, že tak, když jsem řekl A, tak je třeba říct si i B. Tak to B je jasné. Chtějme po vládě zavření neesenciálních výrob a omezení dopravy a tak dál, ruku v ruce s tím, co se teď děje. Chtějme to, ať to chtějí v parlamentu kdekoliv. Nevěřme kecům, panáčku z nervu a podobně, že by zkrachovala ekonomika a tak dál. Za prvé ta krize bude v každém případě. Za druhé, oni teď rýžují. Jo? Teď je dobře, protože Národní banky líjí do ekonomik velké peníze, které samozřejmě hned tečou k ním. Že jo? A za třetí, přiznejme si to, ty výrobny nepatří ani nám, jako mě, posluchačům, ani tomuto státu a ani, řekněme, velmi často národním firmám. A tady těmhletěm takzvaným zachráncům ekonomiky momentálně jde o vydojení těch lidí bez ohledu na to, co to pro ty dělníky a mistry a inženýry a technologii znamená. A dokonce i bez ohledu na to, jak ty výroby dopadnou, protože ono je to teď srandička, jo, ve Škodovce některé, já teď nevím, co to byla zpráva, mají stovky nakažených, nic se neděje, chodí do práce lidi a tak dál, ale ono to začne, tam je riziko, že to jednak začnou chytat, řekněme, nepostradatelní zaměstnanci, takový ti zkušení machři, mistři, jo, a tak tyhle ti lidi. A jednak, že i ti lidi, kteří to teď tak nějak překašlou, tak přijde druhá nákaza, třetí nákaza, jo, a že začnou chybět tihle ti lidi. A že začnou chybět lidi v elektrárnách, v potravinářských provozech, prostě lidi, kteří ty 3-4 týdny nejsou nepostradatelní. Jo? A tohle to všechno, před tímhletím vším jsem varoval loni na jaře, nic z toho se nestalo, říkali, že jsem strašil, jo, a tyhle ty věci. Nyní se to děje, varuju před tím znovu. A takže první věc, tlačme na vládu na tohle. A druhá věc, chraňme se aspoň v možnostech, které má každý z nás momentálně k dispozici. Jo? To neznamená přestat žít pro Boha, ale zase tady zopakuju svá, řekněme, vlastní slova. Vždy ti kamarádi se mohou sejít venku, začíná být pěkně, že jo? Dodržet těch 3-5 metrů, vždy tu návštěvy
návštěvu u Milenky, můžeme o 14 dnů odložit, jo? Chraňme se prostě pro Boha aspoň teď, protože momentálně už jako není pomoci, jo? Uvědomte si, milí posluchači, že ty špitály jsou fakt plné. Když vás trefí šlak nebo slepé střevo, tak prostě je vysoce pravděpodobné, že vás budou vozit sanitkou z okresu do okresu nebo pak vás uspí, jo? A když vás chytí něco menšího, nějaká pitomost, jo? Vymknutý kotník nebo tak, tak si zjistěte někde na internetu, jak si ho spravit, protože s tímhletím fakt na tohle teď nebude mít vůbec nikdo čas. A teď teda dostáváme to, o co jsme si rok koledovali. To je asi všechno, mluvil jsem dlouho. Tak já bych tomu ještě dodal jednu věc, další otázka. Já jsem lékařský laik, neznám, ani nejsem virolog, ani imunolog. Beru to podle sebe normálním lidským rozumem. Ale učili nás, a už jsem tady hodně dlouho na tom světě, že na každou nemoc je potřeba nasadit v první řadě účinný lék. My jsme tady měli skoro rok úmrtí na COVID a teď už je jedno, jaké to byly věkové kategorie. A lidi si museli zjistit díky profesoru Benanovi a sami si museli schánět ten lék, který aspoň trochu pomáhal, to je ten isoprinosin, anebo teď ta modifikace Neosin Forte. Vozilo se to ze Slovenska, vozilo se to především z Polska, dneska si to lidi kupují přes e-shopy, Poláci samozřejmě na tom rejžujou. Teď se objevil další lék, Ivermectin, a teprve teď, pane docente, když... Doschválen, vím. Teprve teď se s ním začalo léčit a vědělo se o tom od začátku. Vysvětlete mi, proč se nehledalo, kromě vakcín samozřejmě, proč se nehledal v první řadě možnost i třeba na výjimku ten lék, který by zabránil těm mrtvým. Já jsem dneska četl ze Slovenska jednu lékařku, obvodní lékařku, která měla 70 nebo 80 těžkých případů covidu, nasadila tam Ivermectin, nezemřel ani jeden člověk. A tam byli lidé od 35 do 80 let. Proč se jako tohle nedělo? Ty otázky jsem se trošku bál, jo, protože tady těch zázračných léků bylo několik, že jo, teda, kterým se chvíli věřilo a pak se ukázalo, že to byly spíše zhody náhod. Možná si ještě pamatujete, na jaře to byly deriváty chininu. Ano. Ale ono i všechny ty věci, o které už byly zázračnými léky, oni za nějakých okolností pomohou. Jo? Jako to není, že by to byly úplně střely do nikam. Chinin brání tomu průchodu, chinin pomáhá dostat se do buněčných jader v podstatě zinku, jo, který je tam důležitý a který teď všichni zobeme v tabletkách. Že jo? Ano, takže to nebyly jakoby úplné plácance do vody, ale často to byly takové v té rychlosti, spěšnosti, hledání rychlém té pomoci, že jo, tak se prostě některých těch, jo, dostanete se na stopu a stane se z toho bublina. A jako v podstatě laik jsem se podobně díval i na tady tyhle ty věci, na ten Ivermectin a tak. Ono to vypadá, že je to něco, co, že jsme na stopě něčeho. A vy jste se ale ptal, proč se to neskoušelo hned. Tohle bych vysvětlil normálně lidským faktorem na straně jedné a zase takovou tou neorganizací na straně druhé. Ten lidský faktor... Řekněme si to na rovinu, ti lékaři, kteří dělají na těch hýbkách a u těch plicních ventilací a podobně, tak oni měli nějaké první zprávy, že jo, z té Číny a z těch zemí, které byly více zasaženy, a teď měli ty nemocné, hodně jich tam měli. Jo. A samozřejmě málo přístrojů, málo ochranných pomůcek, pořád něco špatně. Jo. A to moje lidské vysvětlení je, že když jste v téhleté situaci a jedete ty 16-12 hodinové směny už měsíc, jo, tak prostě nejste v situaci, abyste ještě designoval nějaký výzkum a pracoval na nějakém experimentu a tak. Takže těch, kteří jakoby se na to, se tím zabývali, bylo zkrátka málo. A druhá věc, jo, tady bych fakt neviděl v té první fázi fakt žádný zločin. Jo? Prostě jenom to, že máte jednu skupinu odborníků, která se nezastaví, jo, a ta druhá skupina, která by měla dělat nějaký takový to pozadí a krytí, takový ten backup, tak ta skupina právě moc nefungovala.
A to si zase si to tady přiznejme, jak to je. Tady naprosto selhalo to takzvané trasování. Víte, co to mělo být, že jo? Že by se prostě hledali kontakty těch lidí, kteří to chytili. To už selhalo někdy, nemýlím-li se, v září, a od té doby už to je naprosta havárka a naprosta kulišárna. A to je jenom jeden aspekt vlastně toho selhání, toho backupu, toho týlu, abych tak řekl, jo? Toho týlové podpory, kterou samozřejmě měly dělat vědecké ústavy, kterou měly dělat, řekněme, i politika, ale ta hygiena, ta je přesně ti, co k tomu jakoby teoreticky jsou. Jo? No, za bývalého režimu se těm stanicím říkalo hygienicko-epidemiologická stanice. Ano. Myslelo se to naprosto vážně, protože to vzniklo někdy v 50. letech, ten systém, a to ještě od španělské chřipky bylo, že o 30 let, a za druhé světové války byly porůznu, ne všude, ale porůznu nějaké cholery a tak vypukaly, jo, ne u nás, ale prostě, takže vyrobit tehdy systém hygienicko-epidemiologických stanic mělo naprosto smysl, jenže tenhle ten úřad se zvrhl, a to všichni víme, na úřad, který pronásledoval hospodské, když neměli umytý prkínko, jo, a měřil odtok ze záchodu prostě v hotelích, samozřejmě věci jako někdy i užitečné, ale ten úřad v podstatě zdegeneroval. Jo? A najednou, když tady byl úkol, pro který byl kdysi stvořen, tak absolutně nevěděl, co s tím. Na bývalou hlavní hygieničku Gottwaldovou, jestli se nemýlím, si asi všichni s hrůzou pamatujeme. A další s tím související věc v zásadě byl i, já nechci říct úplně selhání nebo úpadek, ale výzkumná sféra. Jo? To je právě ta otázka na ty léky a podobně. Tady udělali vědecké ústavy a pracoviště přírodovědeckých fakult a všelijaké komerční laboratoře, etc. na jaře obrovské věci, když v podstatě zavedli systém testování. Jo, těch ty desítky tisíc PCR testů denně, to nebyla sranda. Jo? V těch prvních dnech se dělali desítky týdně. Jo? A možná stovky týdně. A neudělal to stát tehdy. A já jsem s těma lidma v podstatě kolega, jo, s některýma z nich, na té nejnižší úrovni, na úrovni prostě nějakého jednoho pracoviště. A bezpečně vím, že to nebylo, že by někde z hygieny nebo z ministerstva nebo od někud přišel telefon, befel, pokyn, jde se dělat tohle. Jo? To bylo přesně naopak. První týden ti vědci, laboranti, to možná první dva, na sebe koukali a čekali ten telefon a říkali si, co to znamená, proč to nefunguje. Pak zjistili, jak se to vlastně dělá, o co tady vlastně jde, jo. Teď komu mají vlastně telefonovat, s kým se vlastně mají spojit, že? A zhruba za měsíc to fungovalo. Ze spodu, jo. Nějaké výhledové řízení nebo tak, že by tady bylo, to tady prostě nebylo. A to je malá věc, to je v podstatě rutinní záležitost dělat testy. Dělat nějaký výzkum léku nebo účinnosti léku a tak, to je už vyšší věc. Tam už by to přece jenom někdo musel jakýmsi způsobem řídit. Technologická agentura České republiky, což je taková instituce, která dává peníze na výzkum, se snažila a vyhlásila dokonce nějaké zrychlené granty na výzkum kolem koronaviru, jo? Že prostě to nebude trvat rok od napsání žádosti do přidělení peněz, ale co já vím, 2-3 měsíce, nebo možná jenom týdny to byly. Takže ty výzvy, takové to, teď se budou rozdávat peníze, to tady proběhlo v květnu, v červnu. A tehdy kolegové, a nemějme jim to za zlé, si říkali, půjdeme do toho vůbec, teď už je po všem, jo. Teď je, vzpomeňte si na květen, jo, teď budeme mastit nějakou výzvu, něco plánovat, něco navrhovat, v srpnu nám dají ty prachy a už to budeme zkoumat prostě něco, co už nikoho nezajímá, nikdo to nepotřebuje. Tak to na tom jaře vypadalo tady ve střední Evropě, pamatujte si. A takže tady se propásla zase záležitost, ale mluvím o tom proto, abych ilustroval, jak je ten systém neuvěřitelně nepružný, jo. Že to se nedělá telefonem někoho z ministerstva, kdo by zavolal do těch výzkumných ústavů a řekl všechny síly pro elektrifikaci Sovětského svazu, když to tak řeknu. Jo? To se dělá i v tom nejzkrácenějším, nejpružnějším systému velmi nepružně. A ono taky není úplně bez zajímavosti si všimnout, které země vyvinuly vakcíny, které byly první a
jak obrovská bylo to politické zapojení v těch zemích do té výroby vakcín. Jak Donald Trump, tak Putin, tak Boris Johnson prostě šlapali na krk těm firmám, tomu výzkumu, platili to, nasypali tam obrovské peníze, prostě uvolnili ze státních rozpočtů. Zatímco v Evropské unii se rokovalo asi o tom, že se nesmí ty hranice zavírat a že je třeba bojovat s tím globálním oteplením. No. Že mě zase německou vakcínu nemá, Francie jaksi trošku, jo, ale země jako jsou Čína, Rusko, Spojené státy, ku podivu ta Anglie, už je mají a nyní válcují svět. Že jo. A takže obrovská nepružnost, řekněme, v mobilizaci těch zdrojů se určitě projevila i v tom, že se vlastně nehledaly ty léky. Někde jo, ale moc se tomu nevěřilo, místo aby se to hned všechno zkoušelo, tak se špekulovalo, proč to nejde. Jo? Takové to, kdo chce, hledá způsob, kdo nechce, hledá důvod. Tady se hledaly důvody. Jo? Nevidíme ty důvody v těch lékařích a sestřičkách z té první linie. Ne, já jsem to nemyslel. Tak prostě, když máte 5-16 hodinových šichr denně a lepí se na vás skafandr a umírají vám tam lidi, tak málo kdo má ještě sílu prostě číst odbornou literaturu a přepočítávat statistiku a špekulovat nad nějakými placebo experimenty. Jo? Ti lidi odvádějí skvělou práci. Nevidíme to ani prostě u těch vědátorů a tak, ale vidíme to u těch institucí, které to mají všechno koordinovat a vést. Ministerstvo, hygiena, jo? Vedení akademie věd, tam to bylo prostě špatně. A nejenom tam, ale bylo to taky v osobě hlavní hygieničky paní Storové, protože tam, když se objevil ten isoprinosin a potom později ten ivermektin, tak ona jasně prohlásila, že to nedoporučuje lékařům, aby to používali, protože to není odzkoušené a to je právě ty skvízkoumy s tím placebem a takový ty voloviny. No, ono, to prostě nejsou voloviny, jo? To je důležitá věc, ale ono to vyzkoušené je, že jo, oni to jsou všechno humánní antiparazitika, které se ale používají proti různým červům a podobně v tropických zemích, jo. Takže přinejmenším to první riziko, že to ty lidi bude zabíjet, tam ani moc nehrozilo, jo. Rozumíte? No jistě. Se to používá na něco jiného, ale prostě není to něco, co by vás mělo, složit. No, šablonovité myšlení těchto lidí. Zase jsme u toho, jakým způsobem se tady ve střední Evropě nebo v Evropské unii dělají kariéry, že? Zase jsme u toho, že jenom si vemte to naprosté selhání Evropské unie v tom pořízení vakcín. Pozdě objednali, málo zaplatili, neuvědomili si, že to bude legrace. A momentálně víme, že jo, škandál na Slovensku, velký škandál, když slovenská vláda nebo slovenský premiér nějakým způsobem někde vyšmelili dodávku 2 milionů dávek Sputniku a málem mu ta vláda kvůli tomu padla. Ano, že? Ano, ano. A srandit, jako legrace je, ne, to už není legrace, to je smích přes slzy, že? Že ruská strana, když to viděla, tak ne, že by řekla, stornujete objednávku, tak platíte poplatky, prostě už jste možná dali nějakou zálohu, detaily neznáme, ale ruská strana řekla úplně v klidu, tak jo, nebude, když by vám kvůli tomu měla padnout vláda, tak kašlem na to, jako by žádná dohoda nebyla, my to prostě prodáme jinde. Jo? Nebudeme z toho dělat prostě čerta. Což je vlastně dvojité plus pro ty Rusy, jo? Protože nejenže nejprve byli schopni nabídnout, ale pak byli schopni i nehystericky to stáhnout, řekněme, a tím my vypadáme prostě jako pitomci trojnásobní, že jo. A to je přesně ono. Podobná situace s tou AstraZenecou, že jo. To tu nám nabídla, co by humanitární pomoc vláda Spojených arabských emirátů. A teď vy asi si dovedete představit, pane redaktore, jak to je pro mě lidsky nepříjemné, až prostě, jak to je kyselé jablko. Protože taky, ano. Pokud někdo určitě ví, jaké jsou názory našeho prezidenta na islám a podobně, tak to určitě jsou vysoké kruhy zemí kolem Perského zálivu. Jo? Protože ono se tady to kolem té migrace a Zemana a podobně, ono to bylo vidět, mockrát o tom psala Al Jazeera, byli jsme takovej malej hnisavej trn v rychle se islamizující Evropě, z jejich pohledu viděno. Ale zároveň ti emiráťani, co si budem povídat, oni jsou obchodníci, oni opravdu jsou finanční centrum arabského světa, to je významná země,
Měli tam škaredou první vlnu, teď už si nepamatuju, ale prostě vypadalo to tam blbě, dlouhý lockdown, hodně mrtvých, nebo relativně hodně mrtvých, a najeli na strategii rychlé vakcinace. Prachy oni mají, vakciny si koupili, že jo, a z hlediska toho politického pokru, to je prostě nádhera, jo, dáte odbojným Čechům tu vakcínu, že jo, zachráníte tím životy a ještě budete zalepší, teď to je jako super, jo, a chtít tohle od někoho, kdo není mi úplně sympatický, je těžké, co si budem povídat. Ale tady ti lidi opravdu umírají, tady je opravdu problém. Tady jsme opravdu jakoby na huntě, takže já bych neváhal. Jo. A něco bych za to chtěl, nebo tak, jo, prostě nepříjemná věc, kyselé jablko, ale občas je do kyselého jablka třeba kousnout. A být si vědom toho, proč mi to tenhle ten člověk, nebo tenhle ten hráč nabídl, a neskočit mu na lep, ale prostě, když ta možnost tady je, no tak jako řekněme, jo, polknu tu hrdost. Ale my jsme to ani neodmítli z nějaké hrdosti, my jsme to odmítli snad proto, že to je šarže, která nemá zase evropské schválení. Jo? A, přesně tak. Jo, úplně, že nám to prostě zase nepovolil Brusel. Jo? A tím se dostávám k tématu, který jsem vám chtěl naznačit, že jo, dneska, nebo v těchto dnech, je možné odletět do těchto zemí, do Emirátu, do Saúdské snad, teď nově snad i do Ruska, jo? A v rámci vakcinační turistiky. Ano, jo? To, ano, máme. Takže jsme se opravdu, my jsme prostě opravdu momentálně taková černá díra světa, jo? Protože já teď přemýšlím nad nějakým slušnějším nebo řekněme politicky korektnějším výrazem, než že si s námi vytírají zadek. A ono je to trošku v dobrém. Oni vydělají peníze, my získáme vakcínu, oni si samozřejmě z těch návštěvníků takzvaně turistických budou vybírat své budoucí spolupracovníky, že jo, protože to dělá od jak živa každá vlivná velmoc. Jo? Jenže my prostě teď nejsme ta vlivná velmoc. Ta vlivná velmoc teďkom je Rusko, ta vlivná velmoc jsou ty maličké, leč bohaté Emiráty. A my jsme spadli někam na úroveň úplných lůzrů ze třetího světa a nejen to, my jsme mohli být v té situaci, kde jsou dnes ty Emiráty. Kdybychom se prostě mezi červencem a říjnem a pak dál nechovali jako úplní šulini, tak jsme dneska to mohli být my, kdo by si tady zval turisty nebo vybíral, koho tady pozve, koho ne, komu tady nabídne vakcínu, komu ne, jo? S kým uzavře obchody, s kým ne. A tuhle příležitost jsme prostě projeli a mě to osobně strašně moc mrzí. A teďka si vemte, co říkáte na to, že naši vědci bez jakéhokoliv grantu byli těsně před dokončením výroby vakcín proti tomu koronáči, ale bylo jim zakázáno na tom pokračovat. Pane Kapal, tady já nechci říct, že vím, ani nechci říct, že vím, že byli těsně před dokončením. Jo? To jsem četl. Protože já jsem se tady před tím rokem chlubil, že si můžu s několika takovým vědcům vytočit telefon a budu vědět a pak budu chytrej tady v rádiu. To můžu samozřejmě pořád, ale ten for je, že teď bylo těch zpráv tolik a tolik se toho hrnulo a těch zvratů, že zrovna tuhle linku jsem fakt nesledoval. Takže když bych tomu měl říct něco obecného a pro boha, milí posluchači, neberte mě úplně za slovo, tak obecně vzato jsme na to asi měli, protože za bolševíka jsme tyhle ty věci prostě vyráběli. A jenže tam, když se o tom poprvé mluvilo, to už bylo na jaře, tak se říkalo, že to bude další Babišova čorka a že si moc myslej, že bude lepší to dělat ve spolupráci. Byla to trošku i taková jako nesebevědomost možná, ale fakt tuhle stopu neznám. Jo? Jestli vás to fakt zajímá, tak bych vám pak mohl osobně doporučit možná nějaké lidi, kteří by vám tomu řekli víc a třeba by tady v rádiu promluvili, ale o tom fakt dávám od toho ruce pryč. Já jsem to jenom četl, že byli před dokončením bez grantů. No, otázka je, co je před dokončením. Jo? Jestli to bylo, že to měli prostě v hlavě vymyšlený, nebo že jim to už chodilo, nebo klinické testy a tak. Ale nevím, takhle jsem to četl, že jsme mohli mít vlastní vakcínu a teď nemáme nic. Pojďme na jiné téma. Pane docente, my jsme
teď v zajetí toho koronaviru, na to není žádná sranda, já ho prodělala, takže vím, co to je za svinstvo. Ale my úplně zapomínáme na to, že se dějou ještě daleko horší věci, teda nemyslím horší věci, nejde o život, on jde o život, ale jiným způsobem. A to je ten kauze Švába, velký reset, zelený úděl a to, co na nás tady chystá Evropská komise. Ano, ano, ano. A teď tak o tom... Já už jsem trošku o tom, už jsem trošku naznačoval, že se děje spousta dalších věcí. Já jsem to řekl na tom příkladě těch, na příkladu těch Emirátů s vakcínou, ale ono v zásadě, co se děje, je velké rozestavení nebo přestavení figurek, řekněme, na světové šachovnici. A že o amerických volbách si tady vůbec nemusíme povídat, ne. O všech těchhle z těch věcech, že svět opravdu už nebude nikdy, jako byl před loňským únorem a obávám se, že pro střední Evropu nebude lepší. Jo? Že prostě bohužel jsme projeli velkou bitvu, řekněme. A to, co dělá Evropská komise, jestli to dobře čtu, nebo Brusel obecně, jo? Aby jsme nebyli úplně, nebyli úplně osobní, tak to, co dělá Brusel, je částečně taková hra, jako by se nic nedělo. Jo? Že oni mají, jsou tam rozjeté kšefty, rozjeté programy, rozjeté projekty, které se tyhle síly teď snaží tlačit a pokračovat v nich, jako by se nic nedělo. Je to prostě taková, je to škoda, protože loni na jaře, jestli si vzpomeneme, nebo v časném létě, to trošku vypadalo, že si budeme muset malinko sáhnout do svědomí a přehodnotit takové věci jako soběstačnost ve zdravotnictví, jako dopravu, že jo, zboží přes celou země kouli, jako potravinovou soběstačnost, jako energetickou bezpečnost a podobně. A ta Evropská komise nebo Brusel si uvědomil, že tyhle úvahy se dějou napříč Evropou a namísto, aby trošičku ubral plyn a vzal tyhle ty úvahy trošku v potaz ve své politice, tak samozřejmě jako každý správný zločinný diktátor, tak ten plyn ještě přidali. Ano, přitvrdili. A teď je tady, teď jsou tady, bylo by dobré rozlišovat, jo, velký reset zní strašidelně pro naše posluchače, ale ono to skutečně spíše vypadá, že to je pokračování takové té žvanírny, jak budeme všichni ekologičtí a soucitní a multikulturní, ale jsou to zase ta sama jména, zase ty samé konference, ono z toho ještě nemusí pršet, ale ten zelený úděl, který s tím je nějak propojen a svázán a vyslovuje se v jednom slovu, že jo, tak ten je, nebo v jedné větě, tak tam vidím naprosto šílené nebezpečí a samozřejmě klima, alarmismus a tak dále, že jo. Tady se samozřejmě rok vtipkovalo na téma, kde je Greta. Rok nikdo neslyšel o alarmistech okolo Gréty. Ale samozřejmě se dál pracovalo, jo. Jsou tady další a ještě šílenější plány na další větrné elektrárny a ještě více biomasy a omezení výroby a spotřeby masa, že jo, jako myslím masa jako potraviny. Ano. A všechny tyhle ty věci jedou, že jo, podpora elektromobility naprosto šílená a všechny tyhle ty věci jedou v tom, ono to souvisí s těmi výrobami, jo. Ta ekonomika prostě dál šlape a ta ekonomika už je od kolegy, který to sleduje, jsem slyšel výraz meme economics, od slova meme, to znamená mem, po česky se to počešťuje mem, a tam jde o to, že už dávno nejde o to, co se vyrobí, co se prodá, utrží a tak, ale že je to celé vedeno ideologicky. Ano. A takovou nějakou vírou burz, jo, na burzách už se hraje spíše taky na základě víry těch lidí a na základě toho, jak probruslit těmi státními regulacemi a dotacemi a podobně. Takže není divu, nebo je to situace, kdy rostou akcie automobilky Tesla, že jo, která vyrábí produkty, které k ničemu nejsou, nikdo je nekupuje, nemají prostě užitné vlastnosti automobilu a jejich masové rozšíření by znamenalo takový nápor na elektrickou síť a na dodávky energie, že jo, a výrobu energie, že bychom se ocitli buď bez energie, nebo bez automobilů, jo. A tohle jede prostě nespoutaně nějakým už způsobem na pozadí té pandemie a s tou migrací to bude podobné. Jo? Pořád se hrnou migroši, že jo, do Itálie a Španělska.
No a pak máme ty migroše, kteří uvízli někde v těch lágrech, v Německu, v Bosně, já nevím kde všude, jo. A mnozí z nich naprosto vážně zvažují takové to, co já to tady dělám, jo. Místo barů, blondýnek, diskoték, tady sedím v lágru v lockdownu, jo. Jestli by mi prostě nebylo lépe s tím kalachem tam někde střežit opiové políčko v afgánských horách, jo. Takže ty procesy jsou obousměrné. Nejnovější zpráva, co jsem zaregistroval, třeba byla, že dánská vláda označila Syrii za bezpečnou zemi. Ano. To znamená, že je možné do Syrie normálně vracet, deportovat ty lidi. A strhl se samozřejmě strašný řev zase v Bruselu, co si to ta dánská vláda dovoluje. Ale všimněte si, že té dánské vládě se nic nestane. Nikdo je nebude bombardovat, nebo tak, tak jako nebude nikdo bombardovat Maďarsko, nebo nevím koho. Nebude, jo. Ta centrální evropská vláda je velice už oslabená. A jenže ty procesy prostě jedou dál. To, že jste slab, vám nebude bránit, já nevím, zavřít další jadernou elektrárnu. Jo? Takže neviděl bych v tom nějakou koordinovanou činnost, ale prostě to, že příliš mnoho lidí, příliš mnoho bank, příliš mnoho podniků je závislých prostě na těch penězotocích a bude dělat cokoliv, včetně obětování svých dělníků, aby ty penězotoky pokračovaly. Ono jim to už dalo varování, protože letošní zima. Teď nemluvím o Texasu, kde Texas je odpojený od toho celoamerického systému, oni si jdou na svůj vlastní a mají většinu těch ekologických, to znamená, že tam je teplo a vítr. No oni jim teďka zamrzli ty větrníky, protože tam musí být kapalina a oni tam nemají, třeba na rozdíl od Němců, tam nemají nemrznou si kapalinu, mají ta vodu. Takže tam lidi umrzali zimou, protože nebyla elektrika. Ve Švédsku dokonce odstavovali s velkou slávou jaderné elektrárny a teď tam byly sluneční, ty fotovoltaické energie, ty panely jim zapadaly sněhem, mráz utišil vítr, takže oni museli v době nejvyšší nouze spustit to nejhorší, co tam je, a to je naftová elektrárna. Oni tam cpali naftu a tím topili a tím dělali elektriku. A teďka se zeptám vás, pane doktore, co budou dělat třeba Němci, když chtějí odstavit všechny uhelné a jaderné elektrárny? Co budou dělat Němci, když nebude foukat a svítit sluníčko? A my jim třeba nebudeme moc dodávat všechnu tu elektriku, protože to je veliká země. Jak to tak tam už je racionalita nějaká je úplně pryč, že jo? Tam teď jde o ty, ve chvíli, když se neobchoduje s energií a uhlím a výrobky a pšenici, ale dotacemi, tak se tyhle ty boční úmysly prostě nepřipouštějí. Tam navíc ta zelená lobby, a to mi to nejde úplně z úst, to slovo zelená, protože, vážení posluchači, teď to je zase moje téma, jo? Žádné z těch takzvaně klimatických opatření tady Evropské unie a podobně nepomáhá přírodě, nepomáhá té situaci. Naopak. Což jsme viděli jednak na těch extrémních situacích typu těch havárek, že jo? Ale je to prostě vidět, o tom už jsem tady milionkrát mluvil, jo? Jestliže budete potřebovat nahradit tepelnou elektrárnu uhelnou vrtulemi, tak jednak musíte ty vrtule vyrobit, což je energeticky obrovsky náročné. Jednak oni někde musí stát, takže budou, že jo, hlukem znečišťovat, ptactvo zabíjet, musí se k tomu postavit cesta. Jo, ten nápor na krajinu je mnohem větší než u té jedné, byť třeba čmoudící uhelné elektrárny, že jo. A pak přestane foukat vítr. Co budou dělat Němci, to je jasné, co budou dělat, že jo. V první fázi se to budou snažit vydojit z těch zemí kolem, což už se děje. Ano, už se děje. Toho je zvyšování cen energie. Chápejte, my jsme exportér energie elektrické, ale současně nám se neustále zvedají ceny, jo? Protože prostě ten Němec platí lépe. Že jo? A protože jemu se nedostává. Jo? Tak to je ekonomika postavena naprosto na hlavu, to je jako kdyby v Kuvajtu nebo v Saudské Arábii nebo v Rusku museli zvyšovat ceny nafty nebo ropy, protože je zájem zahraničí, že jo? Pro své lidi. To oni prostě nedělají, že jo? Nebo dělají to nějak, ale snaží se ty ceny pro své lidi garantovat nějaké přinejmenším nižší než světové, jo? Nižší než exportní a podobně. Zatímco my se těm exportním vyrovnáváme. Ale to je to úplně prostě nějak špatně nastavené
My díky našim jaderkám my jsme takový trošku středoevropský Kuwait, co se té elektřiny týče, ale Kuwait, kde se ta energie neustále zdražuje. Že? No tak těžko tohle to nějak jinak komentovat, než že všichni zešíleli. A tak jako, poslouchejte, tak jako ten neefektivní lockdown, který se děje teď, v podstatě dolehne na ty obyčejní lidi, na ty pracující lidi, nebo doléhá, tak i všechny ty ekonápady v podstatě dolehnou na ty nejobyčejnější lidi. Jo? Všichni to známe, že? Štítky palivové, dražší energie, zákazy uhlí v domácnostech, tohle sto. A ono pak není divu, že ti obyčejní, že ti lidi si blbě rozlišujou, kdy ta vláda prostě dělá věci rozumné a kdy dělá věci naprosto nerozumné. Protože toho nerozumu je tady už tolik, že už jim pak nevěříte ani, aby vám, když vám říkají, abyste si měli ruce, jo, když to takhle zjednoduším a zvulgarizuju. A bohužel se podařilo, o tom už jsme myslím taky v tomto pořadu mnohokrát mluvili, bohužel se podařilo dostat, řekněme, opoziční nebo alternativní aktivity do vleku hrstky šílenců nebo prostě takových těch nejúřvanějších šílenců a tím je nadlouho, obávám se, zdiskreditovat. A já teď sleduju trošku i diskuse a situaci takových těch skupin, jako je třeba iniciativa Sníh a podobně a tam už vlastně si nikdo dneska nepamatuje, že tady proti epidemiologickým opatřením jako první řvala ODSka, Topka, STAN. Jo? A pamatujou si ale, víte co, Peterkovou, Klause, oba dva, Volného, to si pamatujou velice dobře. A i když ti lidi měli, jo, Volný s Ivermectinem nejspíš prostě se trefil, nebo tohle měl dobře, jo. Ale samozřejmě mnohokrát šlápli vedle, nebo dělali blbosti, jo. Prostě sorry, ale výzva bývalého prezidenta, aby se nenosili roušky na hubě, když se o to celý národ nějakým způsobem snažil, byla, ani nechci říct zločina, to ne, to byla taková frackovina. Jo? Ale ta frackovina je vidět a ta se bude hodně dlouho pamatovat. A to, že se ten pán zařadil prostě asi pěkně do jedné řady s komunistickým rektorem Zímou, že jo, s Hnízdilem, s doktorem Hnízdilem, který ho pár let předtím chtěl za Lisabon psychiatricky vyšetřovat. Ano. A dalšími takovými kulíšky, jako to prostě jenom ukazuje nějaké naprosto ztracení racia a podobně. A já čím dál tím více si myslím, že to, co se opravdu ztratilo, a kde je ten kořen toho, byla, řekněme, základní etické vody. Jo? Prostě jakmile se řeklo, že obětovat procento starých a tlustých je vlastně správně, tak tam došlo k tomu uklouznutí. Protože když prostě obětuje tlusté kardiaky, tak proč ne plešaté, proč ne brýlaté, proč ne prostě sám sebe klidně. Jo? Tam došlo k jakémusi opuštění tisíciletých zásad, na kterých, řekněme, křesťanská civilizace stála. Nebylo to poprvé, pozor na to. Jo? Netvrďme tady, že se tady ty zásady vždycky dodržovaly. No ale v zásadě vždycky, když se opustili nebo tak byl průšvih, že? A veliký. No ale ono nakonec taky na druhou stranu ještě oni tvrdili ještě jednu věc a to jsem já jim nejvíc vyčítal, že to v podstatě říkal pan ex-prezident, že nemá cenu dělat takováto opatření kvůli rýmičce. Jo, a to bylo právě to z mýho hlediska to nejhorší, protože já vím, že to je svinstvo a pěkně ošklivý. No, ano, ano. A navíc, což jsme tehdy ještě nevěděli, ani Klaus, ani my dva, následky. Jo, ty long covidy, to zeslabení toho organismu na měsíce dopředu, které, prosím vás pěkně, je to příliš nové. My vlastně nevíme, jestli ti zeslábli lidi, kterým se točí hlava a prostě nejsou buď schopni spát, nebo naopak nejsou schopni se probudit pomalu, jo? Spí 12-16 hodin denně. My nevíme, jestli to přejde nebo nepřejde. Ale no. Hlavně únava. A to máme. No, to jsem myslel. To jedni popisují únavu, jedni to popisují jako dušnost, jo? Ale různě. Něco to prostě dělá. A že se to, pardon, že to je trošku taková, objevuje i u těch malých dětí a vlastně
Nikdo neví, co s tím. Jako můžeme se modlit, můžeme doufat, že to bude záležitost, která přejde. Ony jsou nemoci, které dělají takové následky a ty následky pak vyvanou. Jo? Hmm. Napadá mě limská mononukleóza, teda takhle, mononukleóza mě napadá. Hmm. Tam to je, že ten člověk je pak taková mrtvola ještě půl roku, ale přejde to. Tak kéž by to bylo takové a ne nějaké horší. Je to tak. Poslední tady otázka taková, která se týká teda jak toho koronaviru, tak té politické situace. Máme 2 minuty do konce, nebo 3 minuty. V krátkosti. Pane docente, teď se v poslední době probírá eventuální pád Babišovy vlády. Myslíte si, že by to teď bylo rozumné a dát úřednickou vládu do toho, do těch voleb říjnových, anebo by to byla blbost? Tak otázka je, kdo by tu úřednickou vládu jednak jmenoval a kdo by ji sestavil. Jmenoval by prezident. Jistě prezident. A dále, jak by ta vláda byla schopná, jaký kurz by nastoupila a zda by byla schopná svá opatření, svá rozhodnutí vůbec prosadit. Hmm. A já to samozřejmě netuším. Jo? Ale mezi námi ten Babiš udělal spoustu naprostých, to už ani nejsou chyby, jo. Já bych se k tomu vrátil na začátku ještě další lekce. Jasně. Nebo dalšího toho, protože tam jde o otázku promoření takzvaného a o politiku ministerstva zdravotnictví. Ale ta politika, jsem přesvědčen, byla a je naprosto zločinná. A to, že to Babiš nějakým způsobem toleroval, tak kdyby byl nahrazen úřednickou vládou, tak prostě otázka je, kdo by byl v jejím čele, já to nevím. Já taky jak by byl schopen, svá rozhodnutí prosadit. Možná by nebylo od věci zároveň s tou úřednickou vládou, jak bych tak řekl, indikovat fešácké a velmi sympatické a velmi luxusní domácí vězení tak 10-15 představitelům tady. Hmm. Ať prostě mají veškerou pohodu, jako, ať mohou samozřejmě do voleb, ale prostě když si uvědomím, nebo když si vybavím, jaký by se strhl vyrval proti prezidentovi a proti jeho vládě, tak domácí vězení, kam by samozřejmě šel i ten Babiš. Jo? Ať si to vyzkoušej na vlastní kůži, přesně tak. Tak by to možná fungovat mohlo chviličku. Takže fajn, potom se ještě k tomu vrátíme po přestávce. Teď si dáme do 4:09 přestávku a pustíme si tam nějakou písničku. A teď je tam něco optimistického, protože ten hovor byl pesimistický, tak prosím. Já jsem si tady připravil nějaký písničky třeba od Hašlera. Jo, to je takový dobrý. Prostě. Potom tam mám. Teď bych tam prostě nedával žádné drama. Drama tam není zatím. Jediné drama tady mám připravený a to je od Ortela Soudce Čas, ale to je Čas je opravdu Soudce, proto jsem to tam připravil. Ortela můžeme. No, takže pusíme si. Takže za 4 hodinky. Budeme se těšit. A je po přestávce a já volám pana docenta Konvičku, slyšíme se? Slyšíme se, jsem tady. Ještě jednou, dobrý večer. V první řadě, já jsem teď o přestávce komunikoval s panem Martinem Kollerem. Pro vás, naše posluchače, tady bude mimochodem příští týden v úterý od 19 hodin a mám vás pozdravovat, takže to dělám takhle veřejně. Že děkuju. Tak, a vy jste chtěl ještě něco, než dáme prostor posluchačům, tak jste chtěl ještě něco dodávat. No jasně, podle lidí, kteří se tím zabývají kolem iniciativy Sníh a podobně, je tady tou základní žábou na prameni v podstatě rozhodnutí důležitých postav z ministerstva zdravotnictví, když to tak řeknu, nás promořit. Tak, ano, ano. To rozhodnutí se dá dostopovat někdy do dubna, když skupina vedená jakýmsi profesorem Černým vydala dokument a ten jsem si mohl najít, ale nenašel, ale prostě hledejte. On má takový neškodný název, že to je plán ke zmenšení vnímavosti populace k pandemii, nebo takhle nějak se tomu říká. A v zásadě ten plán počítá teda s tím, že se tady promoříme postupně, že jo, a že budeme držet, že ta strategie pojede tak, aby se nepřeplnily nemocnice. To zás pěkně, jo, vážení posluchači, to slyšíte všude, jo, musíme hlídat nemocnice, musíme hlídat počet lůžek, musíme hlídat tohle z toho. Že nikdy neprošla tady z těch, řekněme, ústředních orgánů nějaká strategie
musíme ten virus potlačit, vyeliminovat, vykaranténovat, nebo třeba vyvakcinovat, jo, ale cokoliv, ale prostě budeme chránit nemocnice a mezi tím to tady bude procházet populací. Jo. A zdá se podle prostě insiderů takzvaných, že tohle je linie ministerstva a tady je třeba si, přátelé, uvědomit, že ministr, to je člověk, který přijde a odejde. Jo, většinou je od někud vytažen z klobouku, chodí do té televize, do toho parlamentu, že jo, ale v tom velikém baráku, kde jsou ti lidi s tou definitivou a kde se dělá ta opravdu ta dlouhodobá politika, tak ti současní ministři zdravotnictví, co si budeme povídat, že jo, když oni nemůžou ani za... Často ani nezjistí, kde je to ministerstvu tenhle odpočinkový koutek, že jo, a už zase valí, že. A takže se zdá, že značná část, že přímo na ministerstvu je vlivná promořovací skupina, vede jí teda tenhle ten Černý, teď nevím přesně křestní jméno, Václav, myslím, anesteziolog z Ústecké nemocnice. A na celé té věci je šílené, že vlastně ve chvíli, když s tím přišli, tak tihle z ti kulišáci obětovali 100 000 lidí. Jo? To se stalo prostě někdy v dubnu, protože nic jiného ta promořovací strategie nemohla znamenat, než obětovat 100 000 lidí. A proto chtěli chránit ty nemocnice, aby prostě ti dědečci a ti kardiaci a ti cukrovkáři umírali postupně. Jo? Protože kdyby to umíralo ve velkém, tak by to prostě bylo vidět a působilo by to blbě. Jo? A co si tihle kulišáci neuvědomili, protože nemohli, to uznávám, byly ty následky a byly ty reinfekce. Jo? Prostě nové kmeny, které budou útočit třeba na jiné věkové kategorie, které budou dělat trošku jiné příznaky, prostě tohle si neuvědomili, teda nemohli. Byli tu taci, kteří si to uvědomovali, zjevně si to uvědomila čínská vláda, australská vláda, novozélandská vláda, spousta afrických vlád, vietnamská vláda, že jo? Zjevně ano, ale tihle kulišáci tedy ne, ale i tak jim to mám obrovsky za zlé, protože v tu dobu už od té strategie ustoupila Anglie, nebo ustupovala, kde tehdy to zkusili taky. A krátce na to od té strategie ustoupilo Švédsko. A před tou strategií tady mnozí varovali. Ale hlavně, já to lidsky nechápu, jo, pane redaktore. Já lidsky nechápu, že se na nějakém ministerstvu objeví nějaký profesůrek a z Ústecké nemocnice podotýkám a přichází ze strategií, která je jiná než ta čínská nebo vietnamská. Jo? Kde už to zjevně fungovalo, a kde to prostě měli první a těmhletěm zemím nemůžeme vytýkat, že by třeba byly ekonomicky neefektivní nebo že by byly nějaké úzkoprse, že by prostě dělali něco, co se jim nevyplatí. To bych si o těchhletěch zemích opravdu nemyslel. Jo? Takže těžko říct, jestli to od těch lidí byla sabotáž ve smyslu antibabiše nebo jestli to od nich byla hloupost, od které nechtějí ustoupit, ale... Prostě už někdy v dubnu či květnu, to znamená v době, když jsme na tom byli dobře, tak bylo tady tak nějak potají rozhodnuto obětovat 100 000 lidí. To si uvědomme. A tohle je třeba podle mě říkat těm dělníkům, kteří teď musí chodit do těch fabrik, jo? Těm rodičům, kterým se rozstonali dříve bezpříznakové děti a podobně. Tady je Babiš, Vojtěch, Blatný, nebo jak se budou, to jsou malí páni, tady proti ním prostě jela tvrdá zdravotnicko, možná farmakologická byrokracie. Tohle by si taky měli dozvědět co nejdřív ti lékaři, sestřičky a ošetřovatele na těch hýbkách, kteří prostě už rok tam jsou v naprosto šílené situaci. Tak. Tak a jdeme na ty otázky. Je tady dost. To bude divoký. Nevím. Dobrý den, pane Konvičko, jak se díváte na mutace u virů? Podle mne je to ruská ruleta. Seznamte se s HPP, homeroalgická pleuropneumonie, krvavý zánět plic ve velkochovech prasat a zamrazí vás, píše Mirek. No, ono stačí se seznámit s tím, co říkají, co se občas probublá z těch špitálů, že jo, z těch hypek. Ale obecně a teď velice laicky. Vir je velice rychle se rozmnožující a velice jednoduchý organismus. A
rozmnožující se, mnoho generací virů proběhne prostě v našem těle za jeden náš den. Takže mutace jsou, to je středoškolská biologie, mutace probíhají ve všech živých tvorech, jako v nukleových kyselinách, neustále. Ale aby se nějaká, řekněme, lidská mutace dostala do další generace, tak to trvá jednu lidskou generaci, že? Zatímco u těch virů to trvá jednu viří generaci, to znamená, virová nějaká půl hodinka, hodinka je srovnatelná s naší generací. A při tom a při těch obrovských počtech je prostě nutné, že ta evoluce těch virů probíhá rychle. A bude probíhat tím rychleji, čím více těch jedinců toho viru, prostě miliard těch malých hajzlíků prostě tady mezi našimi dýchacími soustavami a mozky a podobně lítá. A my jsme právě tou promořovací strategií, ale stejně tak Brazílie tou strategií nic se neděje, stejně tak třeba Spojené státy tím, tou řekněme neukázněností a rozpadem zákonnosti v té zemi, stejně tak mnohé další země po světě, v podstatě tomu viru udělali prostřený stůl a umožnili mu mutovat naprosto zvesela. A to bylo to, co si předtím varoval na jaře už profesor Flagger, tehdy se mu všichni smáli, že jo, dneska předpokládám se mnozí chytají za nos. A to bylo podle mého soudu to, co si velice rychle uvědomili zdravotníci třeba čínští. Že když to prostě nechají běžet volně, tak se z toho jen tak neseberou. A bohužel naši strategové zdravotničtí, věřím, že můžou být třeba dobří praktici ti z toho ministerstva nebo dobří i ministerští intrikáni, ale tu středoškolskou biologii trošku zapomněli. A já to celkem chápu, to jsou věci, které prostě si přečtete v té učebnici před tou maturitou a pak je taky zapomenete. Ale tyhle ty základní věci by si pamatovat měli. Tak jdu na další dotaz. Pane Kapale, zdravím vás i pana hosta. Pan docent se zmínil o chybě přístupu k řešení covidu SPD tím, že by měl jinak 20% jistých. Co máte konkrétně na mysli? Já se osobně domnívám, že po celou dobu drží diferencovaný, konzistentní postoj k návrhu řešení, a to je ochrana ohrožených, nasazení léků, dobrovolná vakcinace a tak dále. Spojení s Trikolorou ideologicky nemožné i kvůli postoji předsedy Václava Klause mladšího. Děkuji za odpověď, píše paní Marie. No já se prostě přiznám tady, že to nesleduju úplně do detailů, ale ta ochrana ohrožených je prostě nesmysl, to víme, to je lež v zásadě. A to proto, že my nevíme, kdo jsou ti ohrožení. Jasně, staříčci lidé, to bychom vědět mohli někde, nějací prostě v těch domovech různých a podobně. To by se ještě, řekněme, nějakým způsobem udržet dalo. No ale znova, co je 55-letý táta dospívajících dětí, majitel malé firmy nebo učitel na střední škole nebo taková nějaká prostě už třeba ředitel střední školy, řekněme, který ale hold, protože ho život taky trošku otloukl, tak má vysoký tlak a slabou cukrovku. Takových kolegů já mám 15 do tuctu, jo, jenom prostě na vysoké škole. Ti lidi mají před sebou, jsou to výkonní lidi, schopní, pracovití, v kolektivu oblíbení, jak se psávalo do posudku. Ti lidi mají před sebou v tuto chvíli 10 let, 15 let produktivního života. Žádné lemry, jo? Nemluvím o lemře, ale prostě o člověku, který má trapen vysoký tlak a musí si trošku regulovat inzulín, protože prostě v mládí žil trošku divočej nebo měl málo méně pohybu, než by bylo zdravé. Jo? A takových lidí je spousta. Jak je chcete chránit? A které přesně z nich? Jo? Toho, který má 3 kg nadváhu a je mu 55, nebo který má 13 kg nadváhu a je mu 60, jo? To je... těch ohrožených jsou tady 3-4 miliony osob, jo? A to jsme ještě nevěděli právě, když se tohleto formulovalo, tak jsme nevěděli, že ta množina se bude zvětšovat. A nemluvím prostě o dětech, kteří mají něco na srdíčku, nikdo to neví, jo? Protože prostě unikli, nebo malá šelest na srdci napsaná ve zdravotní kartě, dítě je jinak zdravé, jo? Může žít do 70 let, ale je ohrožené, jo? Takže tohleto je taková líbivá lež. Dobrovolná vakcinace? Určitě jo, protože už teď je rvačka o vakcinaci, co si budeme povídat. Jo? To byl takový trošku hoax, že lidi nebudou chtít, podle mě motivovaný tím, aby se ty elity mohly navakcinovat včas a lidi se jim do toho nepletli. Jo? Takže
Ale co vadilo všem kolem, byly ty různé podpory, nepodpory nouzových stavů a podobně. Prostě tady je třeba, nebo měla se najít úplně jiná strategie a řekněme si to na férovku, a čínsko-australsko-vietnamská. Protože zvítězit se dá jenom úplně. Válka má být krátká a úderná. Válka nemá být chronická, vyčerpávající a opotřebovávací. Pak totiž může klidně prohrát i ta silnější strana. Tak já jen bych to k tomu dodal, že SPD drží od začátku linii stejnou, pořád konzistentní opravdu, jak píše paní Marie, a těmi ohroženými tvrdí nebo má na mysli ty nejvíce, co jsou lékaři, vytipované ty nejvíce ohrožené skupiny. To je jedna věc. Druhá věc. Oni prosazovali a tvrdí i ve sněmovně, že se mělo hledat v první řadě brát vakcíny bez ohledu na Evropskou unii, ty, které byly, To je naprosto správné. Ty, které byly osvědčené, to znamená jak ty čínské, tak ty ruské, tedy Sputnik V, a hlavně, že se má léčit. Rozumíte, to jsem dobře to, až teď to má nějakou náplň, to slovo, jo? No, před půl rokem to opravdu nebylo tak jednoduché. A co se týká těch vakcín na té Evropské unie, to je nejfantastičtější věc, že po březnu ještě někdo vůbec v Evropské unii zůstává. Jo? To, co předváděla Evropská unie v únoru, březnu loňského roku, když bránila státům zavírat hranice, odmítala zastavit lety z Číny. To bylo vršení chyb, které pak končilo, že tím zabavováním roušek mezi jednotlivými státy. Kdo takhle prohnilému zločinnému spolku prostě pak svěřil nějakou vakcinaci, to samozřejmě nebyla SPD, jo? To byly evropské vlády, tak v podstatě patří, já nevím, kam patří, do domácího vězení, dokud se situace nevyřeší. Jo? Prostě kdokoliv po loňském únoru, březnu vkládá v Evropskou unii, kdo jí dává jenom malinkatou šanci, že udělá něco dobře, tak je prostě pošetilý. Jo? A je dobře, že to SPD nedělá. To zase jako. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, rodák z okresu Frýdemistek a jako pan Kovička. Ve vším souhlasím, kromě toho covidu máme trošku jiný názory, ale chtěl jsem se jenom zeptat, jak to vidí, mám třeba z kamaráda, jezdí do Běloruska, má tam firmu na těsnění a tak, je tam celý rok a v Bělorusku za celý rok nebylo žádné opatření. Fotbaly, hokeje, všechno mají otevřené a mají prý údajně, teď, co jsem se dočetl, asi to bylo dva týdny zpátky, třetí na tom, na světě nemí jako na počtu těch, jak oni to on dělají? To Bělorusko je samozřejmě taková zásadní věc, ale oni tam mají snad obrovský počet nadúmrtí, často na plicní embolie, pneumonie a podobně. Jo? Oni prostě dělají, že to není, ale ti lidi jim stejně padají. Takže ty nadúmrtí to není malá věc, jo? To je zásadní věc. U nás se uvádí 21 tisíc mrtvých kolem covidu a dalších 10 tisíc lidí nám umřelo prostě jakoby navíc, nad průměr nějakých let. A v tom Bělorusku jsou na tom velmi podobně s těmi mrtvými, ale až po započtení těch nadúmrtí. A další věc, co se tam děje a jak to dělají, to se správně ptáte, oni si jim tam ku podivu zůstalo poměrně funkční takové to jakoby naše normalizační zdravotnictví. To znamená hodně nemocnic, hodně lůžek a přestože oni říkají, že to není covid, jo, tak když se ti lidi do těch nemocnic dostanou, tak oni je z těch zápalů plic a podobně se snaží vykřesat. A výsledek mají podobný jako my, jo, s těmi nadúmrtími. A teď ale číslo vám neřeknu, ale kdybyste se podíval na World, prostě bylo to i zveřejněno, těch nadúmrtí a tak, jo. Takže výsledek mají podobný jako my, jenom tomu covid neříkají jednoduše. A že ta opatřením tam fungují, nefungují, fakt netroufám si do těch detailů tady jít. A momentálně očkují jako vzteklí čínskou vakcínou. Očkují čínskou a ruskou vakcínou, ale říkali, že on tam něco čtvrt roku a říkal, že během celou roku hokej, fotbal, všechno otevřené, takže tak se ptal, jako říkám, on říkal, že to, jak se s nima baví, jako, takže on tak říkal, jako, že to, jako, že údajně nabízeli Lukašenkovi nějaký úplatek, aby tam nějaké ty opatření, ale on to odmítl.
ty nadnárodní korporace, aby zabral nějaké ty opatření, on to odmítl, takže nevím. A to je jedna věc. A pak jsem se chtěl zeptat, že no, na to SPD, no tak kde to může tak, kde by udělali tu chybu, můžeme připustit. Ale jinak, jestli chceme někoho učit, a lidi se zdravým rozumem jako vy, se Selským, takže jak se dostanou k moci Piráti a ten Demo Žumpa, tak počítejte s tím, za 10 let budete mít koho učit, nebudete kde učit, protože po vás půjdou první. Že já po nás no, taky to oni budou učit. Samozřejmě, to já takže jsem to si na to uvědomit poměrně připraven. Jako ne, nebojte se, kolego, já tady nedělám propagaci Pirátů, já před nima varuju, jo? Ne, já jsem jenom zděšen z toho. Ale já jenom říkám, že aby jsme si uvědomili, že může jako i třeba z vašeho pohledu, jasně, není jako svaté, to neříkám, nikdo není svaté, že? A mohli v tom udělat trošku možná jiný program to SPD, a i když myslím, že je to furt stejné, ale jako třeba, ale jde o to, že když uděláte jako tam ty zelené udělali a taky ty blbosti, co oni teďka na nás zkoušejí, a kdyby, nejde bože, jak se dostane jako ta Demo Žumpa k moci, takže to my končíme, že? Jako já třeba jako dělný s obrabečkou 30 let praxi, takže já si ujitin, ale prvně půjdu po těch elitách, třeba jako vy, máte zdravé rozumy na všechno, takže půjdu taky tím, abyste měli, chápte, to třeba... Je to naprosto jasné, jakmile tady budou Piráti, tak je to konec. Já vám děkuji za zavolání, musíme dát dalším přístroj. Ano, a pozdravuji pana Komičku a se drží. Děkujem, naschledanou. Taky, a děkuju. Tak a my jdeme na další dotaz. Dobrý den, zajímalo by mne za prvé, pan Konvička chodí do práce nebo sedí doma? Proč mají nemocnice pětkrát větší platbu na pacientem s covidem, než například rakovinou, infarktem, selhání ledvin a tak dále? Je to účelové? Tak proč léky na viry zmizely z lekárem ještě před příchodem covidu, přestože byly dříve volně k prodeji? Vypadá to předem nachystané. A proč se denně v TV nepropaguje zdravý styl života a vitamíny, pohyb na čerstvém vzduchu? Pěkný den, Pepa z Ostravy. Otázek je moc, takže my teď vezmeme to. Pojďme to vzít postupně třeba, a, ale připomínejte, jo, takže, jak se to četlo rychle. Jestli jste, já si pamatuju tu první, že jo, to si pamatujeme. To je jasný, proto to tady mám. No. Jestli vyučujete ve škole nebo z domova? Tak školy jsou, jak víte, zavřené. Ano, i vysoké. To znamená, že vyučujeme z domova a je to situace velice zvláštní. V něčem těžší, v něčem lehčí. Musel jsem se naučit spoustu pozoruhodných počítačových aplikací a podobně. A současně, samozřejmě občas do té práce někdy jdu, ale tady si pan posluchač nebo čtenář neuvědomuje úplně, jak to ti akademici ve skutečnosti mají. Oni tam moc nechodí na píchačky. Jo? Musíte odučit, musíte ve studenty, musíte odvést práci, která je celkem jasně daná, a která se někdy dá dělat v laboratoři, někdy v terénu, někdy uděláte prostě doma. A takže pro mě se vlastně moc nezměnilo. Jo? A tady je, skutečně to prostě vypadá ten denní program a podobně velmi podobně. A tady bych právě, já si to přiznávám celou dobu a celou dobu si to uvědomuju, jo? Že ta koronakrize právě způsobila tenhle ten velikánský, řekněme, třídní konflikt, který nikdo nechce úplně přesně pojmenovat, ale tak to jednoduše je. Že ten, kdo pracuje v obchodě nebo v potravinářském závodě, v elektrárně, tak ten tam prostě chodit musí, protože bez něho by nebylo jídlo a elektřina a podobně. A pak jsou tací, co tam vlastně vůbec chodit nemusí, nechodí, a ti si ani neuvědomují ty starosti těch lidí, kteří tam musí. Že jo? To já jsem si toho vědom, mě to bolí, věřte tomu. A nedávno byl tady strašný smích na senátora Vystrčila, nebo jak se jmenuje, pamatujete si to, že jo? Který říkal, že by ti home officeáři, ti, kteří nejsou dotčeni opatřeními, měli prostě věnovat část svých prostředků těm, kteří dotčení jsou. Řvali po něm všichni, ale víc po něm řvala, řekněme, taková ta podnikatelská třída tí jeho lidi, než lid dělný. Že? A já si myslím, že tady měl naprostou pravdu. Samozřejmě on tam žvanil o 30% a kýho čertá, jakoby prostě, on takový právník v home officeu, nebo co já vím, projektant v home officeu možná pracuje víc, než by pracoval v té kanceláři. Jo? A takže říkat to takhle paušálně je špatně, ale uvědomit si, že tady máme
že tady v podstatě ti lidi, kteří musí do těch provozů, riskují mnohem více. A nikdo jim za to ani nepoděkuje. To si plně uvědomuju a bude to do budoucna zdrojem velikých napětí. Bohužel. Co byl druhý dotaz? Druhý, proč mají nemocnice pětkrát větší platbu? No to jsou, to už, zase, o tom bychom si povídali dlouho. Já navíc nevím, jestli mají pětkrát větší platbu. Takhle. Vyvraceno, nevyvraceno. Ne. Ale... To vím přesně, protože jsme to zjišťovali tady v rádiu. Soně Zikmundová si nad tím dala velkou práci. Nemocnice mají na lůžko v Jipce s covidem o 416 tisíc korun víc za týden než na ostatní lůžka na Jipce. Od nového roku, od letošního roku, od 1. ledna, se ten rozdíl snížil, takže na ten covidový případ snížili o 130 tisíc korun. Ale mají teda víc. A proč to není tak těžké pochopit? Na Jipce většina těch lidí, to jsou třeba autohavárie typicky, že jo, po operační stavě a tak. A takový člověk není nebezpečný pro ty pro ten ošetřující personál. Normálně ho můžete, když to řeknu takhle, zošetřovat v trenýrkách, jo. Ale tady máme situaci, když bohužel ti lidi mohou být infekční pro ty zdravotníky. Ti zdravotníci jsou nepostradatelní, takže musí pracovat v těch skafandrech různých strašlivě. Prostě ty náklady asi budou opravdu takhle vysoké, to nejspíš odpovídá. Jo? No, ono se tam také to mám... ty jípky úplně předělat, jo. Mnohem více se tam určitě spotřebuje hygienických prostředků a všeho čerta všeho. I ta péče bude náročnější na údržbu přístrojů, všechny tyhle věci. Jestli je to 416 tisíc nebo 215 tisíc, to já to nebudu posoudit, jo? Ale dovedu si přesně představit, že je zatracený rozdíl, jestli ta sestřička tam chodí celý den v igelitovém prostě v skafandru, anebo jestli tam chodí normálně prostovlasá v tom sestřičkovském oděvu. To bude prostě obrovský rozdíl. Pane docente, máme informaci od sestřiček z JPEK, který nám píšou. A opravdu tam se děje to, že ty nemocnice tam držejí na těch lůžkách, na těch jipkách pacienty, kteří už nemusí na té jipce být a mohli by být přeřazeni na normální lůžko, na infekční oddělení, ale nemocnice by přicházela o veliké peníze, tak je tam nechávají třeba 20 dní. No jestli se to děje, tak... A to nám píšou... Musí někdo zjednat nápravu, my ju tady nezjednáme. Já vím, jo. Já jenom říkám, jak to je. Tak já teď už se dál tady nebudeme odpovídat, protože to by bylo dokonce pořadu, protože my vždycky máme jeden dotaz, ne čtyři, takže já vemu další dotaz. Dobrý večer, pánové, co mají podle rád koronavirových odborníků dělat lidi, co jsou na stavbách a mají pro 10-15 lidí jednu unibuňku a tak dále a nikdo to neřeší a řešit nebude. Montovny to samé. Zlíděné no, to je děti přesně ono. Vytvářejí gengy a tak dále. Díky, Michal z Brna. To je přesně ono. Ta věc se dá potlačit rychle a účinně, anebo se nedá potlačit vůbec. Jo? Takže, to znamená to, že se tady plácáme od září v téhleté situaci. A my si určitě dovedeme všichni představit, že stavba může počkat 3-4 týdny. Všem je nám zároveň jasné, že nemůže počkat 3 měsíce, půl roku. Jo? A to je právě to, co dělají ty korporace, firmy těm svým zaměstnancům. No. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Julie. Já mám jednu poznámku, jeden dotaz. Moje poznámka, že jako zdravotní sestra mám takový pocit, že když veškeré infekce horních cest dýchací budu léčit jedním covidem, jako jedním protokolem, tak můžu někomu pomoct, někomu ublížit. Ale to je jenom můj pohled, nevím o tom nic. Ale chtěla jsem se zeptat pana Konvičky, jestli ví něco o panu profesorovi Emanuelu Žďárskému, který vymyslel metodu na to testování covidu pomocí PCR testu, ale má nějaký jednoduchý a říkal v rozhovoru, že on by byl schopný za týden protestovat celou republiku a ten jeho test je za hodinku hotový. Jestli o tom něco ví. Dobře, děkuji. Vím, že tady takové jméno bylo. Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Ale nechci jít do detailu, protože zase jenom jsem viděl, že kolegyně to nějak zpochybnila, že to je... pozor,
Nevím prostě, oč jde. Jo? PCR test samozřejmě, že je za hodinku hotový. Jo? Jenom se to organizuje, posílá, neposílá, tyhle věci se dějí. Tenhle profesor právě vymyslel nějaký, který je jako samoodběrem, že prostě je to jednodušší, není to to šťourání. A jako, že to udělal, že by to prostě zvládli. A dává to, má to i schválený certifikaci SÚKLu, nabízel to ministerstvu zdravotnictví a nikdo mu opakovaně, prostě nikdo mu neodpoví, všichni mlčej. O tom testu nevím nic, ale o tom, že ministerstvo zdravotnictví si jede svou linii promořit, že jo? Se o tom bavili. Víme všichni spoustu. Dobrý, tak děkuji moc. Naschledanou. Naschledanou. Tak a my jdeme na další dotaz. Jinak tady jsme tady měli od Michala z Brna dotaz, takže já jenom, pane Michale, balíček dostali jsme, máme ho doma, děkujeme. Tak a teď další dotaz. Dobrý večer. Králem promořovacích magorů je náměstek Mengele Černý. Nechápu, že ho ještě neodvedli v poutech i Rážovou. Zdraví, Petr z Dětkase. Souhlas. Tak paní Rážová bude vyměněná za paní Svrčkovou a pan Černý opravdu, ten Mengele je tam to na místě. Takže souhlasíme, pane Petře z Dětkasu. Další dotaz? Dobrý večer, zdravím vás. Jak to, že sportovci jedou klidně dál, jejich tisíce a cestují všude, zatímco my nesmíme opustit obec? To je divný lockdown. Richard ze Severu. Předpokládám, že jsou testováni, ale uvědomme si, je to business. Jo? Tahle ta společnost je opravdu, nebo se postupně během toho posledního půl roku skutečně dostala do pařátu ekonomistů, jo? Do takových těch lidí, kteří to vidí jenom přes prachy. 2% a své účty. Jo? A ten sportovec, vždyť to je normální prostě výrobní prostředek pro tyhle ty frajery. Jo? A já si dovedu představit, že byli pravidelně testováni, dovedu si představit, že dostali včas ty komerční vakcíny, které se někde ztratily, jo? Prostě jsou přece nepostradatelní pro ty své firmy nebo pro ty své sponzory a jede se dál. Na druhé straně je to i součást takového toho chleb a hry, že prostě plebs sice nebude jezdit na kole nebo na běžky, ale bude mít aspoň v té televizi ty sportovce. Co si o tom myslíme, to se o tom nic dobrého nemyslím samozřejmě, ale přiznejme si sami sobě, že jsme tomu šli trošku naproti těmi demonstrativními prostě akcemi na těch sjezdovkách a tak. Já bych byl mnohem radši, kdyby součástí toho příkazu bylo, nebo toho těch opatření bylo, přátelé, když už sedíte doma, choďte do přírody, ale nechoďte prostě všichni na jedno místo do prčí, tady česká země je veliká a nemusíte jet 50 kilometrů na sobotní výlet, můžete jet 5 kilometrů do nejbližšího lesa. Jo? Ale tady už se prostě takový nějaký ten rozumný přístup úplně ztratil k plepsu. S plepsem se zachází jako s plepsem. Sportovci jsou hold taková ta, tady ti vrcholoví, jsou hold ta potřebnější vrstva pro naše vládce. Elita, tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Michal. Já bych chtěl napřed trošku srovnat dojmy pana Konvičky ohledně Běloruska, protože tam neví, o čem mluví. Oni mají mrtvých na koronavirus na 1 milion lidí 213, zatímco my 1970. Mrtvých. Ale oni mají na důmrtí, rozumíte? Ne, to jsou oficiální údaje. To jako tady rovnou to mám otevřený, takže vaše dojmy jsou jedna věc, ale oficiálně údaje jsou druhá věc. Čili 1970 na milion my, 213 oni, mrtvých s koronavirem 2011 oni, 21128 my. Teď k dotazu. Já jsem pochopil, že jste propagátor vakcinace toho jako jediné účinné léčby, to ostatní, že vás nezajímá, těch 8 metod dalších. Je tomu tak. To byl dotaz? Není tomu tak, jo? Ne, ten dotaz se prvé bude. Já pozoruju dění ve společnosti, pozoruju její rozklad, kroutím hlavou a mnohem raději než vakcinaci bych to prostě sejmul po čínském stylu už před rokem, protože to nebylo nemožné. Ale hold, co bylo, to bylo. No a teď ten dotaz? Ten dotaz, no, že nějak zase teda včera byl propagátor vakcinace a dneska nejste, tak jestli nebo ty názory nemíníte. Nebo že teď už nic jiného nezbývá. Každý den. Jo?
protože jediná možnost rozumná vykarantenovat to včas byla ztracena a nyní jde na vakcinaci každý, jo, a ono nic jiného nezbývá, no. Tak. Dobrá, a vy tady byste podepsal každému... Takhle, pane Michale, tady nejsme diskuzním klubu. Položil jste otázku, dostal jste odpověď. Nezlobte se, je vás hodně. Jo, naschle. Opravdu nesmíme si plést interaktivní pořady s diskuzními kluby, protože to bychom se nedostali na žádné další otázky. Další otázka. Dobrý večer oběma pánům. Pana docenta si jinak vážím, ale pokud jde o koronakrizi, mám úplně jiný názor. Mám dva dotazy. Zase dva dotazy. Proč se stále řeší vakcíny a nikdo se nezabývá tím, jak mohli zločinci, doktor Fauci, manželé Gatesovi a podobní vědět, že přijde celosvětová pandemie? A jak vysvětlit to, že v Bělorusku nejsou žádná omezení a jsou třetí nejlepší na světě? To už jsme se o tom bavili teďka. Diktátor, hrozný diktátor Lukašenko odmítl půjčku Mezinárodního měnového fondu a Světové banky ve výši 440 milionů dolarů. Podmínka byla, že zavede epidemiologická opatření jako v Itálii. Lukašenko odmítl, nemají tam žádné celostátní karantény, uzavírání podniku, živností, zákaz vycházení a tak dále. Olga Králová, Dobronin. Tak v Bělorusku jsme to ale opravdu i mezi statistickými ústavy a statistikami figuruje Bělorusko na velmi vysokém místě, kde toho mají opravdu málo a víme o tom, že vůbec žádné opatření neudělali. Tak a teďka ten dotaz, jak mohli podle vás Fauci, Gatesovi a podobní vědět, že přijde celosvětová pandemie, protože máme doklady a já ji mám tady v archivu, že už se dělalo před více než rokem a půl nebo rokem a tři čtvrtě pandemické cvičení na COVID-19, že ještě o COVID-19 svět vůbec nevěděl. No, to je moc složitá situace. Ono se to nedělalo na COVID-19. Dělalo se to asi na možnost pandemie. Existovaly nějaké pandemické plány, které snad měla i Česká republika, akorát nefungovaly. Jak to mohli vědět? O Faučím netuším, ale je mi jasné, že takové ty úvahy, co by se mohlo stát, kdyby přišla pandemie, tím se Gates zabýval. Asi jenom z pozice takového toho prostě bohatého chlápka, kterého se noviny pořád ptají na něco. Jo, se ptali na globální oteplení a na umělou inteligenci a tak se ho ptali i na pandemii. A ono se to skutečně tak nějak teď nabízelo, jo, ta možnost, protože co si budeme povídat, svět ještě nikdy nebyl tak propojený, otevřený a snadno prostupný, jako řekněme po začátku tisíciletí. Přiznejme si to. Jo? Jenom si vemte, milí posluchači, kolik vašich známých přátel, vás samotných, bylo třeba před 20 lety v takových těch tropických zemích, jo? Typu Kongo, Karibik, Indie. Když už se tam někdo vypravil, tak zašel na hygienu, tam ho otestovali, zdravotně prohlídli, napíchali. Bylo to povinné, jo? Buď to žádali ty země, nebo to bylo povinné od nás, ale nebylo to jen tak se sebrat a odletět si, co já vím, do Zambie na pláž se koupat. Jo? A jakmile vypukla ta éra těch levných letenek a tohohle všeho, to bylo skutečně až tak kolem roku 2000, tak najednou já měl situaci, že můj student, v podstatě člověk 20 lety, jo, když nebyl třikrát za rok na jiném kontinentu, tak to pokládal za nepodařený rok. Jo? Tak to globální nomádství se obrovským způsobem rozmohlo, bylo tak všudy přítomné, že v podstatě jeho největší propagátoři, ten Gates, že jo, s tím propojeným světem a podobně, museli ty rizika vidět. Jo? Museli, protože navíc tady pořád byly oblasti neúplně zdravotnicky kontrolované, oblasti přelidněné, objevovaly se tady tam ebola, tam že jo, SARS původní, tam různé chřipky. Takže to je opravdu něco, co je mohlo napadnout, aniž by byly součástí nějakého spiknutí a podobně. To prostě vás napadne. Jo? Znova, jo, uvědomte si, že vy, když jste letěli dvakrát za rok někde na jiný kontinent, tak jste se pokladali za cestovalé. Lidi jako Gates tam lítali prostě jednou týdně. Jo? Takže to člověku tak jako začne strašit v hlavě, co když, a vždyť to je tak jednoduché.
A mě zaujala ještě ta první polovina toho, o Faučím fakt nevím nic. Mě zaujala ještě ta první polovina toho dotazu a dovolím si tady urvat čas. Konvičky si vážím, akorát, že s tou pandemií to posírá. Prosím vás pěkně, já jsem to slyšel celou minulou dekádu. Vždycky říkali, konvičky si vážím jako ekologa, ale s tím islámem to podělává. Jo? A zatímco tam to byla záležitost, která mě dlouhodobě trápila, o které jsem hodně věděl, hodně jsem ji studoval, takový jako koníček, řekněme, a když nikdo neříkal nic, tak jsem začal něco říkat, tak tady, já nejsem ten, kdo by se pandemiemi 10 let zabýval a studoval a mnoho o tom věděl. Jenom shodou okolností, to bylo, pane Kapale, přesně před tím rokem, jsem tady viděl to absolutní kašlání na věc zprava, zleva, ve vládě, v opozici, kdekoliv a zároveň obavy, řekněme, biologů, molekulárních biologů, biochemiků, kterých si vážím. Byť to třeba nejsou přátelé. Jo, to byli lidi, kolegové z práce a tak, kteří kroutili hlavou a říkali, co máme dělat, komu to vůbec máme říct, kam si máme stěžovat, kde máme varovat. Jo? Čistě proto jsem o té věci začal tehdy mluvit a je to ale samozřejmě, a pak už jsem to samozřejmě sledoval a tu hromadu chyb tady vidím a to, že ty chyby páchala Evropská unie, méně už Spojené státy, a tak mi to prostě zapadlo do toho, co už jsem o Evropské unii a méně už Spojených státech věděl. Z nás se stala civilizace, která nenazývá věci pravými jmény, neumí čelit problémům, chce se všeho vykecat, vylhat, vyopozicovat, jo? Takže já sleduju spíš tu politickou stránku věci, aby nám bylo jasno. Tak máme další dotaz. Dobrý večer, teď už můžete položit dotaz. Dobrý večer, tady posluchač Jaroslav z východní Čechy. Zdravím vás oba. Já jsem se chtěl zeptat pana Konvičky, když je takový propagátor očkování. Vy si opravdu, pane Konvičko, myslíte, že se Babiš a tyhle potentáti nechají očkovat tím genetickým svinstvem, tím koktejlem? To opravdu si myslíte, nebo jste tak hloupej? Já jsem o tom naprosto přesvědčen. Podívejte se na mě. Vy jste neviděl ta videa různá, kde se očkovala, já nevím, jestli byla nějaká australská premiérka nebo novozelandská, jak ji zapomněli ještě vytáhnout z jehly tu ochranu na jehlu. Někde vůbec netlačili na ten píst. To je jenom propaganda pro lidi, aby lidi zblbli a dali se očkovat. No, nic jiného to není. Naopak. Mně, pane Konvičko, připadá, že jste úplně mimo v tomhle. Vy jste tak přes brouky dobrý, ale v tomhle, opravdu v tomhle jste úplně mimo a uvidíte, jak se věci budou mít. Uvidíme. Já vás nepřesvědčuju, nic nedělám prostě. Rozumíte. No, už dneska tady budou očkování lidi, kteří budou vysmáti, nebo už brzo a národy, vy jste zmíněné Emiráty, Kuwait, často národy, které nám jsou nesympatické, jo? Uvědomte si to. Kteří budou vysmáti, budou si jezdit po světě a budou se na nás dívat jako na promořené lepráky a to je prostě naše volba, ne jejich. A za 10 roků budou umírat na nějaký cukrovky, na nějaký, co já vím, na nějaký tyhle ty, jak se jmenují, ty nemoci všelijaký. No budou, ale to mi už bude mrtvý, rozumíte? Možná. Já nevím, uvidíme. Za 10 roků si o tom můžeme povědět. Tak to já už určitě ne. Ale zase jako nepodceňoval bych se. Pane redaktore, už jste něco přežil a takový staří ještě říty je těžké potom. Jako. Víte, jak to myslím. Tak tady píše další dotaz. Zdravím, pane Konvičko, jsem pro promoření. Všechno je jen o posílení imunity. Primitivní stádo ovcí, které nebude doplňovat vitamin C a D3 a bude jen čekat na vakcínu, jak na smilování, tak skape a někteří hlupáci i po naočkování. Marek od Pardubic. Já vám v tom, Marku, nebráním. Klidně se promořte a jenom k té imunitě bych poznamenal, že ty post-covidy u dětí, což je věc, která mě opravdu hodně trápí a bojím se toho, nejsou proto, že by jim selhala imunita. Ale protože mají imunitu tak dobrou, že poté, co překoná tady tu infekci, tak začne útočit na vlastní tělo. Takže jen se posilujte, Marku, od Pardubic. Já bych vám zřídil promořovny, jo, kde byste měli naprosto veškerý luxus. To znamená na 6 kopat urán, ve 2 konec, svačina, sport, pohyb, imunita.
cokoliv, ale hlavně prostě nezamořujte lidi okolo sebe. Tak já, abych se vám přiznal, pane docente, já se tím Pfizerem, právě protože to je ten messenger RNA, tak já se s ním taky nenechám očkovat. No není to jako je to samozřejmě volba a mě ten Sputnik přijde rozumnější, ale fakt nechci se tady toho zapletat, nechci. Já vím, já jenom výhodu, říkám svůj názor. To, já mám tu výhodu, že nejsem ani nezbytný pro stát, ani zapojený do nějakých mafiánsko-kamaračovských struktur, ani věková, ani zdravotní indikace tam není, takže já přijdu na řadu mezi posledními a to už se prostě uvidí, jo? Takže tak asi. Tak já jsem ho zatím přežil, tak uvidím, jestli přežiju další ten typ toho viru. Ne, to do toho nechoďte, to fakt nemusí být dobrý, jo? To bych raději bych si měl ty ruce a ale to my děláme. Se stýkal na zahrádce. My se opravdu bráníme, chráníme no. Toho potávě, protože víme, co to je záč. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana docenta a Konvičku, Pepa ze severu. Pane Kapale, vy přežijete všechno, takže... No, to si taky myslím. Vy jste prostě můj nesmrtelný kůň a hele, modlím se za vás každý den. Pepo, poslouchejte, ale... víte, jak mě nazval, když jsme se Soňou překonali ten covid, tak jak mě nazval Tomáš Vandas? Ten mi řekl, no ty seš ale železný dědek. Jo, jo, a to je dobrý, ne? To je, já jsem se tomu zasmál, no. Jo, já jenom takhle na závěr chci říct, že je potřeba si uvědomit, že ten vir není přírodního původu, je to vir z laboratoře, to je prostě evidentní a covid nám ukázal právě, jaká to je všechno politika, protože my si nemůžeme koupit nebo objednat nějaký léky, pokud nám Evropská unie to neschválí a tak dále. Musíme si uvědomit, že ten vir tady bude s náma pořád, už celý život, furt tady bude a přece nemůžeme být v uzamčení celý život. Je to prostě nesmysl a... A tam pletete, pane kolego, dvě věci. Já si myslím, že to je všechno politický, prostě politický směr. Tam kolego, pletete dvě věci. Původ a to, jako blbě se říká, najděte si můj rok starý pořad a poslechněte si to, ale řeknu to, protože to si myslí spousta... A teď jsou proto i důkazy, ale prostě od samého začátku si to myslela spousta chytrých lidí. Jo. A druhá věc je... Bude tady s námi pořád. No s Číňanami pořád nebude, jo? S Číňany. S Australany pořád nebude. Uvědomte si tuhletu jednoduchou věc a pokud teda chceme, aby tady s náma pořád byla potvora, na kterou každý rok 1% z nás vymře a budou nám z toho chabrovat děti a budeme prostě takový jako dýchaviční a slabí, no tak jo, já jsem pro, nikomu bych v tom nebránil. Zkrátka a dobře, virus tady bude s námi pořád, je úplně stejná retorika, jako migranti tady s námi budou pořád, islám tady s námi bude pořád, Evropská unie tady s námi bude pořád. No ne, to jsou dvě věci, jo? To nejlze kombinovat. Chřipka, tady s náma byla retorika, taky pořád a je tady. Takže najednou chřipka, o chřipce se nemluví. Ty lidé umírají i na chřipky, i na rakoviny a všechno se účtuje covidu. Jo, no, takže tady já prostě myslím, že tohle je debata, kterou bychom mohli vést do nekonečna. Tak. Kdo chce žít pořád s virem, tomu já, ale já samozřejmě není to v mé moci, já bych mu indikoval nějaké ty promořovny a mám obavy, že se to promořovnou stane celá Evropa. Zatímco svět půjde dál dopředu a virus se zbaví, tak my tady budeme špekulovat, že to tak musí být. A prosím vás pěkně, za 30 let po 1% nebo 40, když nás umře 1% ročně, tak tady bylo asi 3 miliony lidí denně, teda 3 miliony lidí v téhle kotlince. A to už potom nemá vůbec cenu si o tom povídat. Prostě jestliže je nějaký národ na světě, který chce s tímhle vírem žít pořád, tak ať ten národ zanikne, a to by byla moje poslední slova. No takhle to tady vypadá v té Evropě, jo? Že asi tady s tím plánujou žít navěčně. Díky tomu, to znamená tady předvádí naše vláda. Ne, to znamená zánik, ano. Oni to mají naplánovaný zánik Evropy. Islamizace Evropy je to tež. Jenom nechápu, proč tady, pane Kapale, tahají ty černý kluky, jo? Protože
to není, oni nemají ano. lepší imunitu nebo tak, jo, to je prostě s tím vírem nelze. V Itálii se pořád vyloďují, ano. Vyloďují se furt. Tak jo, pánové, díky moc. Děkuju moc, díky moc za pořád. Mějte se pěkně všichni, protože vidím, že přetahujem, takže přeju dobrou tak. noc nebo večer a mě čeká ještě nějaká práce dneska výjimečně, takhle tak, pozdní. Takže, tak nasle. Pane docente, ať se vám vaše práce daří a díky, nasle. Dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Martinem Konvičkou a já teď spustím nějakou písničku, nějakou veselější, no veselější, z jednoho krásného muzikálu. A muzikálu, který mám vůbec nejradši, já muzikály moc nemusím, ale tenhle muzikál si pouštím poměrně dost často, protože je nádherný. Je to od Podskalského. Je to od Podskalského Noc na Karlštejně. Nádherný písničky, nádherný film a tak si pustíme jednu opravdu hezkou, krásnou písničku. To je ode mě z dnešního povídání všechno. Přeju vám příjemný další poslech a dobrou noc.